Naposledy v sezóně 1977-78 Litvínov vyhrál 9 zápasů v základní části v řadě. Pane Mlejnku, jak se vám posloucháte, že tak trochu přepisujete historii? Tak samozřejmě historie a statistiky jsou věc jedna. Samozřejmě si vážím litvínovské historie velmi, ale na druhou stranu musím říct, že nekoukáme nikam jinam než na další utkání, a to dneska i hráči od nás slyšeli, že to, co bylo za náma, už je za náma, a řekli jsme si, co by asi mohlo vést k úspěchu v utkání, a jako pokorně říkám, samozřejmě jsme velmi rádi, že jsme utkání zvládli. Tak se na ten zápas podívejme. Kdybyste měl vypíchnout jednu nejdůležitější věc, ve které jste spatřoval rozdíl mezi oběma týmy? Já si myslím, že dneska to utkání bylo vyrovnaný. Ten zápas byl extrémně vyrovnaný. Nebyli jsme určitě lepší než soupeř, v žádném případě. Ale my jsme dneska, se nám podařilo dneska střelit dvě branky v situaci 5-5. A myslím si, že docela dost klíčovým momentem. Pes nám nedařili přesilový hry, tak byla střelená branka v přesilový hře. To byl klíčový moment z mýho pohledu, a druhý pak samozřejmě za stavu 2-2 a střelená branka na 3-2. No. Tak to byly takový dva, bych řekl, momenty zápasu, který překlopili ten zápas na naší stranu. A Sparta byť dvakrát vyrovnala, tak nikdy jste jí nedovolili, aby šla do vedení. To vám strašně muselo pomoct v tom dodržování herního plánu. S váma souhlasím. Je to tak, a jak jsem říkal, já si myslím, že nejpodstatnější věc za mě je vstřelená branka na 2-1 v přesilovce, který se nám nedařili, znova se opakuju. A potom za stavu 2-2 prostě gól na 3-2 a ta obrovská energie, která z toho týmu sálala, že už si nechtějí to utkání vzít. A jaká sála energie z fanoušků? No tak samozřejmě to je kapitola, která se mi velmi příjemně hodnotí, a já bych chtěl dát jenom vzkaz našim fanouškům. Pokračujte v tom, co děláte teď, ale samozřejmě i v dobách, kdy se tomu týmu nebude úplně dařit, což samozřejmě v té dlouhé sezóně občas bývá. Ono podobný vzkaz můžete dát i Davidu Kašemu, protože bodoval v každém utkání a táhne svůj tým. Tak máte pravdu naprosto, David Kaše je pro nás velmi důležitý hráč, je to hráč, který vidí hru, vnímá hru, čte hru, velmi zodpovědně a profesionálně se připravuje na utkání, a je mu odměnou to, kvůli čemu jsem přišel, a opačně věřím tomu, že i to, co předvádí tým, tak mu napomáhá v jeho výkonech, a opačně. A já vám děkuji za rozhovor.